vítěznou kytici, respektive vítězkou, se stává Klára Jordánová. Tak tedy Klára Jordánová a její kytice s číslem 30. Kláro, já možná teď na chvíli, když vám předej ceny, nakouknu zákruť. Ano, je tady. Takže vítězná kytice, svatební kytka roku 2012, tedy pro příští rok, absolut trend, paví péra, nádhera. Bych rozdělila do dvou celků. První bude přehlídka vlastně nové secesní šaty od návrhářky, brněnské návrhářky paní Romany Šetmaňukové, doplněné klobouky z kloboukového klubu zde z Brna a z firmy Dantes. A k tomu budou přízdoby ze zahradnického centra Marciánova. A ta druhá pomyslná polovina této přehlídky budou secesní šaty a k ním právě květinové klobouky nového vlastně zahradnického centra Marciánova a je to pozvánka vlastně na ten další ročník, který bude ve stylu secese. Přehlídka, která je vzadu už nachystána, slouží nejenom jako potěšení pro vaše oči, ale zároveň i jako jakási pozvánka na akci s názvem Květiny ve společnosti. Jejíž třetí ročník se koná sice až v lednu 2012, ale nicméně takovou malou ochutnávku vám můžeme dát už teď. Tato soutěž proběhne v Národním domě v Prostějově, tedy soutěž tato akce, a její součástí je právě i soutěž o květinovou přízdobu klobouku prvního desetiletí 20. století. Tak tady vidíte, že s tím výletem do minulosti jsem se tak moc nezmýlila. Hlavním partnerem této akce je opět velkou obchod květinami Vonekl SRO.